Kde? Kde? Jo, tamhle. Hop. Pojď sem. Já to vím, Kájo, já to vím. A sem. Já to vím. Kámo. Kájo? To co? No a víš, jaký to jsou? Já jsem na to Ale šel. já jsem tohle vůbec nevěděla, že tam je. Já jsem ještě jednou, já jsem ani jednou neumřela, pošinta. Ty vole, já jsem ani jednou neumřela. Ty vole. A teďka? Teďka nevím, teďka si nejsem jistá. Jo. Teď jsem si nebyla jistá. Teda, bye. Schon en Shiny, Mia Ušej až hello. Zaspívej tu část, Lumi. To Eva, necimej Schon en Shiny, Mia Ušej až hello. Eva, Ina, než to čekám, ne to opojí, na 100% ne to opojí. Tak aspoň já to dokončím. Jako fakt. No, ty tam, no toto, úplně umřu. Já umřu tohle. Já se nemůžu teleportnout. Já se nemůžu teleportnout. Jdeme si zahrát tohle je dobrý, to nás bavilo na začátku. A co? Tak jsme z toho udělali šotník. Ne, to stejné opojilo. Jo, tohle, když ty to se mnou nechceš, a protože jsem totální debil na tuhle hru. Neříkáš. Ale ty mi říkáš, že jsem na tuhle hru úplně debil. Já vůbec. Je to fajné. No super. Jí to opojilo na 100% a ještě jí toto typo ten hovol. Hovoláme. Čau. Ale ty myslíš, že jsem na tu hru totální letardu. Proč mi to prosím te říkáš, Kájo? Proč mi to prosím te říkáš, Kájo? Kájo. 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 Dobrý. Kájo. Má to ještě týpla? Má to týpla? A teďka to určitě týpla. Je takový jinak. No, já si myslím, že bychom to u tohohle videa měli už radši ukončit, protože jsme totálně letardové. Tak čau. Je to jinak. Karolina! Karolina!